Partnerem třetí série podcastu Architekti kanceláří je společnost Summa Komplet, dodavatel skandinávského nábytku značky Martela. Mými dnešními hosty ve třetí sérii rozhovorů Architekti kanceláří jsou Jan Kačer a Jakub Heidler ze studia Reaktor. Plní energie a kreativních konceptů k nám dorazili z holešovického coworkingu Přístav, který sami provozují. Jejich kanceláře pro společnost Lifesport vzbudili velký ohlas, získali několik ocenění a otevřeli studiu Reaktor cestu i k dalším zajímavým zakázkám. I o nich si dnes budeme povídat. Vítám Jakuba i Honzu a hned na začátek jsem si pro ně připravil otázku, která bude zajímat hlavně naše mladší posluchače a začínající architekty. Pánové, jste mladé a začínající architektonické studio? Jak se vnímáte? Jak se dneska vnímáte jako studio Reaktor? Každý samozřejmě to může vzít, jak to vnímá, ale začínali jsme v roce 2015, takže už jsme nějakých 7 let na trhu. Blížíme se magické hranici 10 let, ale vnitřně se snažíme podle mýho být permanentně hlavou a myslí pořád jako začínající architekti, kteří ke každému zadání jako přistupují znova na novo s otevřenou hlavou, nechat si v sobě tu dětskou kreativitu, ale zkušenosti, jizvy a to, co se nám, to, co jsme prožili, se nezapře a to střádáme samozřejmě jedno vedle druhý. K těm jizvám se asi ještě dostaneme. Dneska je vás ve studiu kolik, Honzo? Tak dneska jsme vlastně postupem let nasbírali docela už zkušený a početný tým, takže dneska je nás asi 15, ale pořád hledáme další posily a rostem každým měsícem nebo každým dnem. To znamená, že tohle je takové trošku náborové video, kdo chce jít pracovat do studia Reaktor, tak má otevřené dveře. K tomu to určitě nesměřuje, ale pokud bys chtěl se postarat o reaktorský marketing, tak můžeš se přidat do našich řad. Já se zeptám, vaše osobní cesta, kdy vy jste se potkali a kdy vlastně vzniklo studio Reaktor? Říkali jste, že to je 7 let zpátky, 7-8 let. No my jsme se kolem roku 2013 jsme se tak nějak začali osamostatňovat, ona doznívala krize. Já třeba jsem dostal, nebo mi v práci řekli, že už mě vezmou jenom na půl úvazku, protože toho víc není. A tím pádem já jsem si hledal nějakou svoji práci. Honza taky tak nějak nebyl úplně spokojený v místě, kde pracoval, nebo už potřeboval změnu. Takže jsme se odťukávali, zakládali jsme něco jako sdružení architektů na volné noze, no ale postupně se to přerodilo, vlastně se potkával, někdo odešel, někdo přišel. V tom času jsme z toho založili tým lidí, kteří si sedli, kterým myšlenky, které jsme dohromady dávali, tak nám dával smysl a založili jsme SROčko. Vlastně to naše studio vzniklo spíš tím, že vlastně ani ne, že bychom založili firmu a pak jsme dohromady začali tvořit, ale že vlastně tak, jak architekti většinou začínají, jsme se potkali na projektu a zjistili jsme, že nám to dohromady funguje. A proto jsme vlastně potom spolupracovali dál i na dalších projektech. A co byl ten první velký projekt? Takovej ten jako breakpoint, kdy jste si řekli, hele, studio Reaktor, to by mohlo jako fungovat. To musel být Starkov, ne? Možná, že to byl budova pro mediální dům, pro mediální agenturu. A tam nám vlastně byla to naše známá tehda, která nám dala hodně volnou ruku. Na straně klienta, přesně. A vlastně jsme se mohli vyblbnout a vzniklo něco, co bylo i odvážné, protože ty myšlenky byly všechny přijaté od Martiny se Starkom. Vlastně hrozně zajímavý projekt tenkrát, nebo že musíme zpětně hrozně moc poděkovat za tu důvěru, kterou jsme tenkrát dostali, protože my jsme vlastně byl jeden z prvních projektů, co jsme vlastně jako studio Reaktor, ještě ani možná ne Reaktor, dělali a my jsme vlastně měli jak navrhnout, tak zprojektovat a zrealizovat celou tu zakázku, která byla tenkrát za, nevím, asi 10 milionů, což z dnešního pohledu je vlastně jako nic. A tenkrát to pro nás bylo něco, co jsme vlastně v tu chvíli neměli uchopit. My vlastně jsme v tu chvíli neměli ještě vycvičený tým, vlastně trošku jsme šli do toho tak jako neřízeně, ale vlastně musíme říct, že se to povedlo a že vlastně ten výsledek nás hrozně moc posunul kupředu dál. Fungovalo to potom jako sněhová koule, jak jste pokračovali dál vlastně s dalšími projekty? No byla to jedna z prvních kancelářských zakázek fitoutu a tenhle ten jako typ zakázek se začal najednou nabalovat, přesně jak zmiňuješ, jako sněhová koule, ale začala se zvětšovat velikost, začalo se i složitost zadání proměňovat. Jedna z odpovědí paní na tenhle ten projekt vlastně byl i Hub, jestli se nepletu, vlastně pětipatrový coworking v centru Prahy, asi 2500 m². A to už byl vlastně projekt, kde už všechno fungovalo, jak má, kde už vlastně ten tým
věděl nebo tušil, co se děje, vlastně tam už to byl jako seriózní projekt. Když byste měli třeba studentům nebo začínajícím architektům, kteří sledují vaši práci a nějakým způsobem se dívají na to, co děláte, když byste jim měli dát radu nebo říct, jakým způsobem založit takhle rychle architektonický studio, co by to bylo? Dokážete z toho, z těch jizev a zkušeností vydestilovat nějakou radu? No, za mě v tom jsou dva až tři takové momenty, tak jak jsme to založili my a fungovalo nám to. Jedna z těch věcí byla zkoušet si věci na sobě a vlastně postavit první dům možná sám pro sebe, i když to je složitý, nebo se na něm aspoň podílet. Tím, že jsme dělali nějaký kancelářský prostory, tak jsme si i sami pro sebe udělali takový malý coworking. Tam vlastně do dneška sedíte. Přesně tak. Je to místo, kde združujeme dohromady kolem tvůrčí činnosti 50 lidí, ale vlastně to, že se o to staráme, to, že jsme to tak nějak iniciovali, tak nám přineslo spousta zkušeností sami na sobě, jak ten prostor pojmout, aby se tam lidem líbilo, dobře pracovalo, aby se měli kde scházet, aby to zároveň bylo i ekonomický, protože mnoho klientů jako přijímá architektonický tvůrčí názory a práci, návrhy, ale mnohdy to nebývá jako nasměrovaný tak, aby se to utáhlo i finančně. A tím, jak jsme měli vybalancovat jak tu ekonomickou stránku ze strany klienta, jakoby nás, a zároveň do toho vníst i přínos architekta, tak to samý pak vydáme na reálných zakázkách. A to mě vlastně plně docela zajímavý, že vlastně jsme mohli mít svoji malou kancelář pro v tu chvíli třeba 8 lidí, ale vlastně tím, že jsme si vzali kancelář pro 50, tak vlastně jsme si, jak říká Kuba, vyzkoušeli i tu větší investici, ale zároveň jsme si tam mohli třeba vzít framery budku, ve který vlastně můžeme na sobě zkoušet, jak fungují jednání. Máme tam telefonní budku a další jiné featurey, což by vlastně v malém office vůbec třeba nedávalo smysl. Na druhou stranu ale se tím od pozice nebo od práce architekta posuneš do pozice projektového manažera, manažera coworkingového centra, facility manažera. Souhlas, ale pro mě možná i tyhle ty soft skills jsou daleko důležitější, než kdybychom měli radit mladým architektům. Tak naučit se nějakou machu toho, té profese, chvilku trvá, na škole se to naťukne a pak v tom člověk pokračuje. Ale to, co jako mě osobně, myslím si, že celému reaktoru hrozně pomohlo, že jsme se naučili spousta jiných činností, ať je to jednání s klientem, komunikace, porozumění, umět naslouchat vůbec, vést tým, anebo vůbec v tom týmu nějak fungovat a dávat ho dohromady, tmelit ho. Když je jako 5 kohoutů na jednom místě a kreativní brainstorming, tak udržet je dohromady, aby věřili možná v myšlenku jednoho v kombinaci s druhým a ty ostatní od toho neodešli, protože to není jejich, je hrozně složitý. Takže takovýhle jako jemný niance v nejenom okreslení a navrhování, ale i v tom, jak pracovat s lidmi, je něco, co jsme se naučili díky takovýmhle věcem. Já myslím, že docela i na tom coworkingu je důležitý si uvědomit, nebo na tom našem, neříkám, že to funguje úplně všude. A my jsme vlastně coworking, co se specializuje spíš na architekturu, projektanty, vizualizátory a podobné profese. Kreativní profese. Přesně tak, ale spíš jako vlastně v rámci stavebnictví, než úplně jako jenom kreativní obecně. A nám to vlastně v určitou chvíli dalo obrovskou sílu, kdy vlastně my jsme třeba ještě neměli takovej tým, ale my jsme se v rámci coworkingu mohli lezdy spojit prostě s dalšími architektama, kamarádama na nějaký větší projekty a tím pádem vlastně jsme v tu chvíli mohli jak referencema, nebo prostě i tím samotným návrhem konkurovat velkým architektonickým studiím. A trošku se to tak děje do dneška, třeba kdy spousta architektů outsourcuje projekt u nějakých projektantů, což my vlastně neúplně děláme tímto způsobem, my vlastně máme partnera v rámci našeho coworkingu, je to vlastně náš vlastně dlouholetý kamarád a partner a my vlastně na těch projektech děláme s ním, ale je to rozdíl, že se bavím s člověkem, co sedí u vedlejšího stolu, na rozdíl od toho, že to komunikuju po nějakých mailech nebo nějakých mluvených meetingách, které musí být v nějaký konkrétní čas. Dneska vlastně pracujete pro velký nadnárodní společnosti, navrhujete velký kanceláře. Já osobně jako takový zlomový projekt vnímám kanceláře Live Sportu. Co vás ten projekt naučil, čem byl jiný? No, asi v začátku jednak bylo moc příjemné to, že jsme získali zakázku skrze soutěž. Jakmile... Na začátku byla architektonická soutěž. Tak, no. To, že si nás společnost LifeSport úplnou náhodou vlastně nějak vygooglila, protože jsme v té době ještě neměli zas tak kvalitní reference, ale pár jich bylo,
ale nebyli jsme prostě dohledatelní na internetu. Tak to byla nějaká čirá náhoda, bylo to něco jako angel client, který se snese z nebes. A ve chvíli, kdy se jako i podaří vyhrát soutěž, tak najednou je hrozně fajn, že nemusíte nikoho přesvědčovat o vašem návrhu, ale už je jasný, že se jim něčem líbil a nastavil vlastně i to, že ano, pojďme se vydat velice odvážnou cestou, protože to nejvíc vystihuje life sport, filozofii, marketing a jejich přemýšlení. Na čem byl váš návrh postavený, nebo v čem byl jako tak výjimečný, že si vás vybrali? Můžete mi ho ve stručnosti popsat, co byly ty pointy? No, my jsme pro LifeSport už navrhovali několik částí jejich ofisů. Ten první, že společnost LifeSport se zabývá přenosem sportovních výsledků z celého světa. A my jsme tím pádem se hodně zaměřili nejenom na jednoduchý až bazální přenášení sportovního náčiní do ofisu, což tak často bývá, udělat odpadkový koš jako basketbalový a něco podobného. Tak nabízelo by se to. Jasně, jasně. Ale snažili jsme se přes tyto první prvoplánové myšlenky dostat spíše k nějaké hodnotě a k filozofii, o čem LifeSport je. A zaměřili jsme se na kombinaci paralel mezi sportem a technologickou firmou jako LifeSport, že to je vlastně více o rychlosti přenosu dat, že to je o spolupráci v týmu. A tyhle ty hodnoty nějakého jako přenosu dat skrze prostor, stejně jako pohybu zaměstnanců, kreativní prostředí, kde se ty lidi potkávají, naráží na sebe a vymýšlejí nové věci, tak na tuhle vnitřní hodnotu jsme se zaměřili a přenesli ji do interiéru. Což se podařilo a ten projekt se realizoval, získal několik ocenění, pokud vím, vy jste pokračovali s LifeSportem potom dál. Pokračujeme do dneška. Pokračujete do dneška. Je to tak, no, je to tak. Aha, jak velký ten projekt vlastně je, nebo kolik to bylo pracovních míst v té fázi jedna? Na začátku to bylo, a myslím si, že to bylo vlastně menší měřítko kolem 800 metrů, na kterém si možná i jako hledali partnera na dlouhodobou spolupráci. Vím, že to první zadání vlastně bylo, my chceme vyhrát soutěž, tak musíme to stihnout do konce roku a pojďme to nějak udělat. Chceme prostě cenu. Tohle bylo vlastně úplně první zadání na to první patro, jestli si vzpomínám dobře. No, takže a nás to hrozně jako motivovalo, protože to byla velká výzva, to my vždycky přijmeme za svý. Nechali jsme se tím vést. A po téhle z té první části následovalo celý patro velikosti přes 2000 metrů, kde jsme se možná i daleko víc zaměřili na tématiku technologií, rozvíjeli jsme myšlenku ofisu jako stroj, protože LifeSport pro nás je opravdu vyladěná perfektní firma, která se prezentuje tím, že má ve svých řadách piloty, zaměstnance, kteří řídí tento stroj. A my jsme se i vnitřně vrátili k myšlenkám Le Corbusiera, který vlastně už dávno říkal, že třeba dům je stroj na bydlení. A tuto myšlenku jsme vnesli i do kancelářského prostředí, kde byť máme spousta kreativních zón a zajímavých relaxových míst, kde člověk odpočívá, tak přeci jenom vždycky je kancelář navržená tak, aby maximalizovala efektivitu a vytvářela co nejlepší produkt. Když jsme u tématu kanceláří, já se na to nemůžu nezeptat, a my se o tom bavíme poslední dva roky vlastně permanentně, jak se z vašeho pohledu architektů proměnila kancelářská práce? Vlastně dva roky jsme v home office, hodně se lidi přesunuli do virtuálního prostředí. Jak se to projevuje na konceptech, který vy dneska navrhujete? Kancelářských konceptech. To si myslím, že je hrozně zajímavý pozorovat na těch jednotlivých firmách. Vlastně nedá se říct, že by to mělo úplně univerzální řešení, ale vlastně tak, jak jsme si to všichni vyzkoušeli na vlastní kůži, tak vlastně máme dneska všichni zkušenost s home officem. Víme, že to jde, že i vlastně doma se ta práce vyprodukuje, takže vnímáme, že hodně firm nám dává třeba zadání, nechcem už kanceláře pro 100% našich zaměstnanců, stačí nám třeba nějakých 60. Vlastně navrhovali jsme i kanceláře pro právnickou firmu, kde počítají, že nevím, jestli to bylo 3 dny v týdnu, že tam vlastně ten právník stráví a že vlastně ani nemá svoje fixní místo, ale že vlastně v rámci nějakého agilního systému bude vlastně se přemysťovat z jedné kanceláře do druhé, spíš tak, jak vlastně jsou jednotlivý projekty a týmy, takže to je nějaký třeba jeden vhled. Mě k tomu napadá, že dřív existovala nějaká škála mezi jako činnostma pracovníma, k
který je nutný probrat individuálně a který teoreticky jde probrat na dálku pomocí e-mailu nebo nějakého videokonference. Tehdy ještě Skypeu vlastně. Jasně. A vnímám, že Kovic tu škálu rozšířil na obě dvě strany, jo, že jsme schopni probrat na dálku daleko víc věcí, ale zároveň jsme si uvědomili, jaká je hodnota toho lidského kontaktu a že i my už, pokud vedeme opravdu jak důležitý jednání o hlavním konceptu daného projektu, tak už se jako vlastně nelajsnu ho dělat na dálku, protože tam není to jiskření, tam ty nápady prostě vznikají daleko hůř, složitěji, trvá to díl, potřebujeme se prostě sejít, dát hlavy dohromady a vlastně společně pomocí jako těch myšlenek, které kolují mezi lidma, tak něco kreativního a důležitého hezkého vznikne. Partnerem třetí série podcastu Architekti kanceláří je společnost Suma Komplet, dodavatel skandinávského nábytku značky Martela. Znamenaly tyhle ty předchozí dva roky nějakou redukci ve smyslu prostorovém pro navrhování kanceláří? Znamená to, že když lidi chodí míň do práce, pracují z dálky, pro vás, pro architekty, je to zadání redukovat ten prostor? To je taková záludná otázka, protože asi se nabízí odpověď, že k té redukci dochází. Vlastně shledali jsme se ani ne tak jako v rámci našich zadání, že vlastně firmy pouštějí část svých prostorů, vlastně třeba o nějaký jsme se zajímali my v rámci třeba našeho studia. Že ale vlastně chtěli váš coworking rozšířit? Přesně tak, že jsme chtěli rozšířit, protože vlastně už dneska nám to malý, a to nechme asi na nějakou jinou diskuzi. Spíš vlastně chci mluvit o tom, že vlastně za náma spíš chodí klienti a už vlastně se s tím vědomím, vlastně co se dělo teď nějaký poslední dva roky, tak mají na to možná trošku jiný názor, ale většina firm pořád dneska ještě roste, doufejme, že to tak bude pokračovat dál. Vlastně ty zadání jsou vlastně pořád rozšiřování těch třeba současných kanceláří, které už mají. Takže v poslední době vlastně se nedošlo k tomu, že bychom měli projekt, kde bychom redukovali prostor, něco opouštěli a tak dále. Vlastně naopak spíš se všem firmám pomáháme vlastně rozšiřovat se do nového prostoru nebo třeba se stěhují do nějakého jiného, ale už vlastně máme všichni, ať už na jejich straně, což jsou určitě cenné vstupy, vlastně nacítit ty jejich potřeby reálný, vlastně pochopit to, jak ta firma dokáže fungovat, jestli teda narost i nějaký počet meetingových místností, což teda vlastně to je asi jeden z faktorů, o kterých se určitě dá bavit, ten vlastně to se zvyšuje vlastně s počtem Skype callů, který vlastně vlivem home officeu a dalších třeba online setkání roste, takže vlastně narůstají třeba ta setkávací zóna versus ta fyzicky pracovní, vlastně kanceláře se možná více stávají vlastně místem, kde se lidi mají potkat, vlastně vyřešit nějaký kreativní myšlenky nebo vyřešit nějaký problémy a pak už, jestli to dělá vlastně člověk v kanceláři u stolu a nebo třeba v kavárně nebo doma, to už je ve finále možná úplně jedno. Možná se i začalo v těch kancelářích přesouvat hranice a hodně se vlastně začalo rozlišovat, kde se člověk může soustředit, kde si může v klidu zavolat a versus to, kde naopak je důležitý nějaká hladina zvuku, nějaký jako sociální bas, kontakt, kde se můžeš otevřít, kde se můžeš s těma lidma ostatníma povídat bez skrupulí, bez nějakých zábran a vlastně i to je důležitý v kanceláři, mít tu možnost. Já když sleduju vaše projekty, tak často mluvíte o tématu architektonických příběhů, že do vašich projektů vkládáte příběhy. Co si pod tím mám představit? Mezi architektama se tomu mnohdy říká koncept, koncepce, pro nás to je pořád takový jako cizí slovo, který mnoha lidem nemusí tolik dávat smysl, ale když jim byl vyprávěn příběh, který na něco navazuje, z něčeho vychází, je srozumitelný, má nějaký vývoj, tak to slovo příběh je pro mnoho lidí vlastně sama o sobě přijatelnější. Může to být pojmenovaný jakkoliv, ale je důležitý, aby to mělo nějakou linku, podle který pak rozhodujeme, co v dispozici, kde umístíme, jak to vypadá vlastně, z jakého to je materiálu. Protože když se řekne kancelář jako stroj, tak to prostě nebude ze dřeva. Takový stroje byly v roce 1300. Máte kanceláře třeba v Chomutově, kanceláře pro firmu Strix, tak ten příběh je tam beton. Pak máte právnickou kancelář v Karlíně, Ellen Overy, což je jedna z vašich posledních realizací. V čem se třeba tyhle ty příběhy liší? To možná vlastně nutný říct, že my ten příběh, není to náš univerzální příběh a naše kuchařka, podle který vaříme vždycky. Je to spíš nějaký princip, nějaký postup, ale vlastně ten příběh každému klientovi všem přímo na míru. My vlastně vždycky
děláme silnou analýzu, ať už se bavíme o tom klientovi, nebo případně o tom projektu, o tom domu. Dost hledáme i, co vlastně ten klient dělá, jakým způsobem to dělá, a všechny tyhle ty vlastně zdroje, informace se snažíme vlastně přetavit a vymyslet právě ten příběh, který bude šitý právě přímo na míru tomu místu a tomu danému zadání. Takže určitě se nedá říct, že by tam byla nějaká vložená velká spojka. Ta spojka je možná právě reaktor, a je to ten kreativní přístup k tomu, že vlastně kanceláře pro Strix pracují vlastně s názvoslovím, tvarosloví, materiály a všem možným vlastně, a to je právě to, co ten Strix dělá vlastně. Jsou to kanceláře, kde je prostě trošku surovější feel, protože to jsou kanceláře pro drsných chlapy z Chomutova, který lezou po skalách, a to je vlastně to, co je živý. Naopak vlastně právnická kancelář Ellen Overy, což je vlastně zaprvé v Praze, není to v Chomutově, a je to vlastně jedna z největších právnických kanceláří v Čechách, je vlastně celosvětová, a my vlastně jsme ten koncept v rámci Ellen Overy pojmenovali vlastně jako nějaký místo s vlastně cloud, jako know-how. Možná ještě, jestli to Kuba chce spíš dál rozvinout, to je, myslím, že na to. Myslím, že jsi to pojmenoval dobře. Samozřejmě, když člověk navrhuje pro pět silných chlapů, který rubou skálu, jezdí SUVčkem a každý má prostě svýho hlídacího psa, tak ty kanceláře prostě budou odpovídat tomu charakteru svojí surovostí a vlastně jako jednoduchostí v tom principu. Ale právníci nám hrozně dlouhou dobu vyprávěli o tom, že ta jejich práce je spojená s nějakým dlouhodobým nastavením vztahu ke klientovi, který se s nimi během 2-3 let, než se ten kontrakt celý dopracuje, vyřeší, prodá se firma nebo proběhne transakce, tak že s nimi navážou až přátelské vztahy. Popisovali to jako journey, jako jakousi cestu, která vzniká, že tohle je pro ně hrozně důležitý moment. No a i my jsme tohle jako vlastně vtáhli do hry, zapojili to do tvarosloví kanceláří, do pudorysu, a tím jsme si je vlastně získali, protože jsme jednoduše odpověděli na to, co je pro ně nejdůležitější, a nějak to zhmotnili, stvárnili v interiéru. A to je ta cesta, kterou oni společně jdou s klientem. Přesně tak. A je to i to, že dennodenně lidé v té firmě se potkávají v nějakém místě. I pro ty jednotlivé zaměstnance je to vlastně cesta vzhůru, kdy se vyvíjejí, zlepšují se každým dnem a potkávají se v jednačkách, telefonují někde, soustředí se ve focus roomech, a každý ten den je taková cesta. A pokud se nám se to vlastně podařilo stvárnit nějak do prostoru, což není úplně jednoduchý, ale dá se to v tom najít. Dovedete po všech těchto projektech, které máte za sebou, a bavíme se teď hlavně o těch kancelářských, dovedete predikovat, jakým způsobem se třeba práce v kancelářích bude vyvíjet? Kde budeme třeba za 5 let? Jako? Za sebe vnímám, že tam budou dva parametry. Jednak budou podle mýho daleko kvalitnější v provedení. Ať je to zaměření na elementy, na kvalitní vzduch, na dostatečné osvětlení, denní světlo na stole. A velký téma je akustika, která se posouvá a rozvíjí, aby se lidi dobře rozuměli, aby neměli kolem sebe rušivý elementy. Ale i ergonomie, to, že sedíme prostě skoro celý den na židli, i když se to proměňuje, tak to musí mít určitý parametry a je dobrý to střídat, mít nastavitelný stůl. A tahle ta jako kvalita v prostředí pracovního se bude vyvíjet dál a dál. A druhá věc je, že myslím, kanceláře budou daleko svobodnější v tom, kdy nejsme svázaný teda tím jedním místem, to, co nám řekne šéf, jedním úkolem, ale že si můžeme jednak tvořit skoro kdekoliv, pokud splníme zadání, a zároveň je tam i ta možnost dělat něco jinak, pokud si to dostatečně obhájíme. A to si myslím, že půjde dál a ta svoboda v kanceláři bude větší. Na závěr se zeptám oblíbenou otázku, na čem teď aktuálně pracujete, jaký je váš projekt, který máte na stole a jste v něm ponoření? Tak těch projektů je paradoxně samozřejmě víc. O některých můžeme mluvit, o některých možná jenom v náznacích, ale vlastně můžeme prozradit, že děláme teď na jedných větších kancelářích pro jeden mediální dům, který by se měli pustit do realizace třeba někdy třeba v příštím roce, což je jako docela taky zajímavý koncept. Je to pro nás trošku jiný v tom, že vlastně dělali jsme, nebo dost často děláme kanceláře
kolem třeba 2, 3, 5 tisíc metrů, od tisíce do pěti. A tohle je asi někde kolem 11 tisíc, takže je to zase už něco trošku jiného, asi v 11 patrech. Potom určitě třeba vnímáme i teďko v poslední době nový projekty, které zase už teďko se přecházejí právě do té fáze realizace, jako třeba kanceláře pro Animato, ale můžou to být spíš jako ty menší kancelářské budovy vlastně pro firmy, které jsou úspěšný, vydělávají peníze a mají možnost si vlastně postavit svoji kancelář, svoje sídlo. Možná je to lezdy spojený s nějakým menším městem, není to teda úplně v Praze, vlastně jedno se bojíme v Hradci, druhý je v Kladně, ale vlastně připravím teď takový menší administrativní budovy pro vlastně nějaký firmy, kde bude třeba sídlit 20 až 50 zaměstnanců, ale je to vlastně prostředí, kde už je hodně dbaný právě na tu kvalitu, nějakou kooperaci, je to takový super prostředí, je to úplně jiný zadání než vlastně u těch velkých ofisů, kde je potřebný vlastně do budovy s několika tisíci metrama na patro prostě rozmístit 150 lidí. Tady je to vlastně třeba vlastně v tom Hradci je to vila a v několika patrech tam vlastně bude jako něco jako coworking, kde každý patr je vlastně úplně jiný, celkově třeba pro nějakých 50 lidí. Ale obecně máme nějaký cíl, řekněme pětiletej, získávat co nejvíce zakázek do zahraničí a vlastně podívat se i ven. I na základě tohohle si budujeme vnitřně tým, který je mezinárodní. A je schopný pracovat v zahraničí. Přesně tak. A tím pádem i to, abychom měli jazyky, abychom by ty nápady nezůstávaly jenom v českém webníku, i byť tady je spousta skvělých klientů, tak bychom chtěli mít nadnárodní přesah. Děláme nějaký hotelový rezorty na Zanzibar, máme nějaké zakázky, něco do Chorvatska se rýsuje, něco na Slovensko, takže pomalinku ty první vlaštěvky začínají a uvidíme, kam se to vyvine. A tak jak zmiňuješ, tak vlastně dneska jsme se hodně bavili o kancelářích, ale my třeba na kancelářích pracujeme jenom v nějaké části třeba 30, maximálně 50% toho, co děláme, ale zbytek jsou právě spíš třeba i v nějaké volnočasové aktivity typu nějakých wellnessů, saunového světa, nebo poslední dobou děláme i vlastně nějaké další menší developmenty a bytový domy, že vlastně kanceláře není to gro, co v tuhle chvíli děláme. Je to nějaký velký díl, ale není to jediný. Tak já vám přeju hodně úspěchů, přeju vám, aby se vám vaše mezinárodní expanze podařila a děkuju, že jste si našli čas a mohli jsme si dneska povídat. Díky. Taky děkujeme. Partnerem třetí série podcastu Architekti kanceláří je společnost Suma Komplet, dodavatel skandinávského nábytku značky Martela.